Hydra je jedním z nejděsivějších tvorů řecké mytologie, známým jako vícehlavý had, který sídlil v bažinách u města Lerna. Podle legend byla potomkem strašlivé bohyně Tyfóny a příšerné Echidny a představovala chaos, smrt a nebezpečí, které nelze snadno překonat. Hydra měla nejčastěji 7 až 9 hlav, ale některé verze hovoří i o 100 hlav a byla téměř nezničitelná. Pokud byla jedna hlava useknuta, na jejím místě vyrostly 2 nové. Její dech byl smrtelně jedovatý a její pohled mohl paralyzovat každého, kdo se odvážil přiblížit. Nejslavnější příběh o Hydře se váže k hrdinskému činu Herakla, který ji měl zabít jako jeden ze svých 12 úkolů. Heraklés brzy zjistil, že běžný meč nestačí. Každá useknutá hlava se ihned rozmnožila. Nakonec mu pomohl jeho synovec Iolaos, který spaloval pahýly hlav po jejich useknutí, čímž zabránil jejich obnově. Po porážce odřízl Heraklés jedinou nesmrtelnou hlavu Hydry a zakopal ji pod obrovský kámen, aby už nikdy neohrožovala svět. Hydra se stala symbolem nebezpečných problémů, které rostou, pokud se jim člověk nevěnuje promyšlenou strategií, a zároveň představuje sílu, kterou nelze překonat jen hrubou silou. Její příběh inspiruje umění, literaturu i moderní fantasy a připomíná, že někdy je potřeba odvaha, chytrost a spolupráce, aby bylo možné čelit i těm nejhrozivějším výzvám.